Ano, já vím, sliboval jsem vám, že na tenhle ksicht se tu moc dívat nebudete, ale vzhledem k dnešnímu videu si myslím, že k tomu se ta kamera tak trochu hodí. Zdravím všechny diváky, divačky, fanoušky tohoto kanálu, především všechny potterheady, kteří se dnes rozhodli zavítat k tomuto videu, které nese název něco ve smyslu jako můj Harry Potter tier list. Konkrétně se dneska budeme bavit o filmech, nebudu tady dneska vytahovat knížky ani hry, budeme se bavit čistě o filmovém zpracování příběhu Harryho Pottera a i Grindelwaldových zločinů a fantastických zvířat. Já úplně nepředpokládám, že by někdo z vás nevěděl, co to je tier list, ale pokud ne, pokud se tady někdo nachází, kdo v životě tady tento formát videí, který byl před nějakou dobou hodně populární, neviděl, tak jde o to, že máte před sebou tady tuto tabulku s písmenky A, B, C, D, E, tedy pokud bychom to oznámkovali 1, 2, 3, 4, 5, a dole vidíte plakáty nebo náhledy, prostě DVDček, nebo prostě říkám prostě náhledy k jednotlivým filmům a vaším úkolem je prostě na základě svého přesvědčení si seřadit tu tabulku tak, jak si myslíte, že kvalita jednotlivých filmů by se dala ohodnotit známkou. Já bych to vzal asi úplně od začátku a vždycky se pokusím nějak ten film oznámkovat a říct, proč jsem ho dal tam, kam jsem ho dal. Začal bych teda asi podle pořadí, jak jsme se mohli na filmy podívat, takže první projdeme řadu Harry Potter a pak se pustíme do fantastických zvířat. První díl Harryho Pottera já osobně řadím na Ačko. Podle mě je první díl zvládnutý dost hezky, kromě nějakých detailů, které tam samozřejmě musí chybět, jo? Je to logické, vždycky se tam něco vystřihne, vždycky prostě něco chybí. Ale z hlediska logičnosti, z hlediska vysvětlení toho, o co se snažila kniha, nebo prostě ten příběh je víceméně kompletní až na, jak říkám, detaily. Jediné, co mě opravdu mrzí, že v příběhu není, tak je asi Snapeova hádanka na cestě za kamenem. A taky asi to, že není tam úplně tak dobře vykreslený vlastně ten, jakoby v uvozovkách, souboj Snapea s Quirrellem, díky kterému si Harry a jeho kamarádi také myslí, že je Snape padouch. Nebylo to jenom tak prostě na základě těch hodin, to tam úplně není tak vysvětlené. Ale jinak ten film se mi velice líbil. Myslím si, že každý, kdo ho viděl i před přečtením knihy, tak pořád ho to dokázalo přilákat do toho světa Harryho Pottera. Máme tady Harry Potter a tajemná komnata. Tento film, musím říct, že toto je takové možná hodně o sympatiích. Osobně druhý a čtvrtý díl jsou i knižně ne úplně moje oblíbené díly, ale z filmového zpracování dvojku řadím tak na C-čko, na trojku. Takový průměrný díl. Chybělo mi toho tam relativně dost, ale na druhou stranu toho tam za stolik nechybělo. Ona zápletka druhého dílu podle mě má mezery, takže proto taky C-čko, ale za to samozřejmě nemůžou ani tak filmaři jako kniha. Podle mě prostě je tady asi nejvíc vidět na druhém díle, že v tu dobu, kdy ho psala Rowlingová, že ještě neměla domyšlený ten zbytek a tak je tam dost věcí, které tak úplně jako podle mě potom zpětně, když se na ně podíváte, nesedí. Ale jako není to špatný díl a ani filmově to není špatný díl, co si teda já osobně myslím. Přesuneme se na trojku, kterou já teda řadím na písmeno B. A tady jsem hodně váhal, jestli dát Ačko nebo Bčko, nebo teda jedničku nebo dvojku. Nakonec jsem ji přeřadil do Bčka, ani vlastně nevím proč, protože to je jeden z mých jako dvou nejoblíbenějších filmů, přestože jedničku jsem dal výš, tak trojku jsem dal na Bčko spíš proto, že asi už se odchyluje od té reality toho, té knihy víc a víc prostě, ale za to samozřejmě filmaři nemohou a taky to se snažím nějak zohledňovat, ale pořád to byl díl, ve kterém si myslím, že ještě spousta věcí mohla být, přestože tam jako byla výjimuta z toho, nebo byla nahrazena trošku jinak nějakou souvislostí, což si myslím, že na jednu stranu je tady škoda. Na druhou stranu si myslím, že je to opravdu velmi kvalitní díl a jako dost se mi líbí jeho zpracování a fakt váhám, že ho ještě pořád přesunu na to Ačko, jo. Pořád váhám, že ho posunu na to Ačko. Asi to udělám, nevím, proč jsem ho dal do Bčka. Je to prostě dobrý díl. Trojka je fakt dobrý díl. Tak tady máme čtverečku. A to je bohužel kámen úrazu, který si zaslouží podle mě maximálně Dčko. Turnaj probíhá úplně jinak, než probíhá v knize. Každý úkol, nebo až teda na ten druhý, ten je skoro stejný, tak každý ten úkol proběhl vlastně jinak, než proběhl v knize.
svým způsobem. Ano, Harry taky ulétával drakovi na koštěti, ale neproletěl s ním kolem hradu 40krát. Bludiště nám osekali úplně, tam ani nebyly žádné příšery, které tam Harry normálně potkal. Se zmíním i o knize. Harry Potter 4 je z hlediska zápletky celkového příběhu v podstatě nejméně významný díl podle mě. Jo? Tam vlastně jediné, co potřebujete z toho příběhu jako reálně vědět, abyste ho pochopili celý, tak je v podstatě to, že Barty Skrg junior dokázal Harryho dostat za Voldemortem, aby mohl povstat a Voldemort si vzal jeho krev, což se mu postupně vymstilo. Jo, jakoby ten zbytek je paradoxně celkem prázdný, jo, že tam vlastně jsou tam souvislosti, jsou tam zajímavé věci, o kterých jsem i ve svých videích mluvil, ale paradoxně málo co z toho příběhu potom navazuje dál do těch dalších částí Harryho Pottera tak, aby to tam mělo nějaký významný jakože bod, aby to opravdu něco znamenalo. Ta kniha jako taková je samozřejmě plná informací, zajímavostí a film jich moc nepřinesl, jo. I to, jak pojali vlastně Kruval a krásno Hůlky se mi moc nelíbilo, protože oni z toho udělali vlastně jakoby kompletně chlapeckou, kompletně dívčí školu, což není pravda. To taky spousta lidí neví, že jak z Kruvalu, tak z Krásnohůlek přijeli i děvčata, i chlapci, pokud si dobře pamatuju. Nebo určitě z Krásnohůlek, teď nechci kecat si z Kruvalu, ale z Krásnohůlek tam určitě byli i chlapci. A celkově mi strašně přišlo, že ten turnaj jako takový byl strašně jakoby v tom příběhu, prostě jakoby, tak to jenom tady je, jakoby, chápu, že prostě jak kdyby to nic neznamenalo, takové divné, prostě nevím, čtvrtý díl pro mě. Za mě filmový díl určitě ne. Teď tady máme pětku, se kterou se mnou určitě spousta z vás nebude souhlasit a já ji dávám na A. Proč ji dávám na A? Proč si myslím, že tenhle díl je dost dobrý? Tenhle díl se totiž podle mě dokázal poprat s tím, že má strašně omezenou délku vůči délce knihy. Ale musím říct, že z toho příběhu vytahali vlastně věci, které reálně nevadí, že potom neuslyšíme ve filmu, ale pokud jste četli knihu, tak se vám samozřejmě budou hodit. Není tu až tolik věcí, které by se vám pak do budoucna, jakoby, že by vám chyběly. A zase říkám, prostě tady zohledňuju to, že Harry Potter 5, Fénixův řád je prostě nejdelší. Jo, musíme to brát i tak, že je to prostě nejdelší kniha, která v sobě má nejvíce informací, je tam strašně moc kapitol, které se odehrávají třeba ještě před Bradavicemi, jo? Jakože před školním rokem je myslím snad 7 kapitol nebo kolik. Neuvidíme návštěvu nemocnice svatého Munga, neuvidíme průzkum do Grimaldova náměstí pořádně, prostě jsou tam věci, které neuvidíme a ano, samozřejmě i věci, které nám pak chybí, ale zase jsou tady podle mě dost bravurně zvládnuté takové ty jakože ty kličky v tom příběhu, jako třeba to, že vlastně v knize Brumbalovu armádu naprášila kamarádka Cho Marietta a potom následně se to nějak jako vyvrbilo až ve stejnou scénu, kdy Brumbal utekl. Zatímco ve filmu to bylo, že to udělala Cho. A stejně jak ve filmu, tak knize se vlastně na základě toho přišlo na Brumbalovu armádu a postupem se na základě těchto věcí i Harry s Cho rozešli, jo? Takže oni dokázali prostě těmi svými změnami udržet ten původní děj, jakoby. Což se dařilo víceméně i v předchozích dílech, jo? Zase nebudu házet špínu, celkem se to dařilo i v předchozích dílech. Teď tu právě máme díl, který za mě jde automaticky do kategorie E, a to je 6. Šestý filmový díl je místo toho, aby byl historii. Šestý díl místo toho, aby nám vyprávěl o historii Lorda Voldemorta, aby byl o tom, jak Brumbal se snaží Harrymu předat veškeré informace, které se mu v budoucnu budou hodit, protože sám ví, že umírá a potřebuje Harrymu všechno předat tak, aby on mohl ničit Vitály, tak nám z toho udělali fucking love story o Ginny a Harrym. Což sice do jisté míry byla samozřejmě v tom příběhu pravda, ale bylo to na druhé, ne-li na třetí koleji z hlediska toho příběhu. Řekl bych, že z toho, po čem Harry, jakoby, na co se měl soustředit, nebo to, co bylo v tom příběhu hlavní, byl Brumbal a Voldemort, a pak to, co dělá Draco, protože Harry tím byl v podstatě posedlý. A až pak někde byla Ginny, jo? Jakoby. Vypálení, třeba doupěte úplná hovadina, prostě ke které v životě nemohlo dojít, protože v tu dobu to byl nejchráněnější dům v zemi a v tu dobu prostě se tam ani Voldemort reálně dostat nemohl, protože pořád ještě ministerstvo neměl pod nadvládou, takže jejich ochranná kouzla prostě nedokázal prolomit v kombinaci s tím, že ty kouzla vytvářeli i samotní obyvatelé toho domu. Takže za mě 6. díl nejhorší filmový díl z těch 7, nebo 8 respektive, jakoby. Teď tu máme Deathly Hallows part 1 a 2, které za mě si zaslouží obě C-čko. Obě dvě se mě v rámci možností líbily, v rámci možností se jako filmaři vypořádali
s většinou scén. Nelíbí se mi akorát to, že vlastně udělali, nebo se snažili do filmu nacpat to, že Voldemort vlastně cítí jakoby se svými vitály, že je schopný vnímat, pokud některý z nich je zničený, což je blbost. A taky se mi nelíbí scéna, kdy Voldemort se rozplyne místo toho, aby normálně zemřel jako jakýkoliv jiný smrtelník, protože přesně o to šlo, protože Voldemort nikdy nedosáhl toho, že by byl nějak nadpřirozený, že pořád to byl prostě jenom člověk a to je to hlavní, co se tím snažila paní Rowlingová vyjádřit. Fantastická zvířata, dámy a pánové, fantastická zvířata. Musím říct, že první díl se mi líbil relativně. Je to tak, že jsem se na něj snažil nepohlížet jako na něco, co má navazovat nebo má být prequelem k Harry Potterovi, ale že je to prostě nějaký nový film. A tak první díl musím říct, že se mi líbil tak na C-čko. Jo? Jakože OK, dobrý film, bavilo mě to, užil jsem si to. OK. Za to ale Grindelwaldovy zločiny považuji za film, který snad ani nedám do tady této kategorie. To Ečko je podle mě snad i moc. Pro mě ten film je strašně zavádějící. Je to asi tak na úrovni Prokletého dítěte pro mě, jako tou kvalitou toho, co se tam snaží filmaři a scénáristi nacpat, jakoby celkově krevní pouto mezi Brumbálem a Grindelwaldem. To, že Nagini byla původně žena a proměnila se v hada. To, že ten had původně byl asi žena, jakoby z hlediska anglického originálu to netvrdím, že nebyl, ale podle mě rozhodně tady tahle část je taky píčovina. Příběh s Creedencem, nebo jak se to má číst, mě taky přišel jako kokotina. Prostě, já nevím, jako věřím, že spoustě z vás se to líbilo. Mně v žádném případě. Takže to je za mě všechno. Tohle byl za mě můj tier list Harry Potter movies. Vy mi samozřejmě můžete napsat, které vy máte nejradši filmy, nebo který vy byste dali na které místo, nebo můžete mi klidně napsat celý váš tier list, nebo co samozřejmě můžete vyzkoušet na stránce Tiermaker, kde takovýchto seřazování máte určitě daleko více. Já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme zase u nějakého podobného videa, nebo u magické sedmičky Potterovy hodinky, nebo prostě u čehokoliv jiného na tomto kanále.